Davaj uvádí americký film Poslední výzva. Audrey! Miláčku! Co tady ještě děláš, Jason? Baby, neber to tak tragicky. Přišla so pár babek. Byla to špatná investice. Investice? Spronevěra? Byl to podvod, ty grázle zatracenej. Jen počkej, až tě zavřou. A tvý jméno pořádně pošpiněj v novinách. Každej se doví, jaký jsi prvodník. Jo?